VKM vlastní více jak 4 kilometry kanalizačních trubek, město vlastní více jak 10 kilometrů kanalizačních trubek. V kanalizačním potrubí je ukrytý milionový problém. Akciová společnost Vodárny Kladno Mělník vlastní červeně vyznačené potrubí. Městu patří to modré. Ani jeden z vlastníků však nezajišťuje provoz, tedy to, co se bude dít se splašky, které odtékají z domů. To má na starosti tzv. Provozovatel. V Novém Strašecí to jsou středočeské vodárny, patřící do skupiny Veolia. Ty od roku 2004 přivádí do města pitnou vodu a odvádí pryč splašky. Jenže za používání potrubí, které pro svůj biznis potřebují, platí jen jednomu vlastníkovi, firmě VKM. Druhý vlastník, tedy město, nedostává ani korunu. Středočeské vodárny mají uzavřenou provozní smlouvu, která byla schválena valné hromadě roku 2004. Jedná se o pronájem majetku VKM a zároveň provozování tohoto majetku. Na základě této smlouvy středočeské vodárny provozují majetek VKM v oblasti kanalizací na území města Nové Strašecí. A upravuje ta smlouva i platby za pronájem? Ano, upravuje. Dostáváme nájemné z tohoto majetku ve výši odpisů majetku, které je na území města Nového Strašecí. Upozorňuji, v majetku VKM. Městu ale středočeské vodárny neplatí za užívání kanalizačních trubek nic. Přitom stočné, tedy poplatek za odvod a likvidaci odpadní vody, vybírají vodárny po celém městě. Pokud se tady bavíme o tom, jestli provozovatel vodovodů, kanalizací používá infrastrukturu obcí, případně soukromých subjektů, aniž je s tím vlastníkem domové, dopouští se zcela nepochybně bezdůvodného obohacení. Každý, kdo se dopouští bezdůvodného obohacení, je povinen toto bezdůvodné obohacení vydat. Středočeské vodárny ale na otázku, jak se stočným, které vydělali na městském potrubí, naložili, neodpovídají. Pro město to je přitom klíčová věc. Celorepublikově zhruba z ceny až 34% věnováno na obnovu a opravy těch vodovodních zařízení, protože ty samozřejmě stárnou a musí se průběžně obnovovat, takže se vytváří nebo je vytvořen fond obnovy těch zařízení a je to financováno z těchto prostředků. Každý rok se v Novém Strašecí zpracovává přibližně 200 000 kubíků odpadní vody. Na stočném se tak tady za loňský rok vybralo přes 6 milionů korun. A do fondu na údržbu a rozvoj sítě měly přibýt zhruba 2 miliony. Od roku 2004, co kanalizaci v Novém Strašecí provozují středočeské vodárny, to je i přes proměnlivou výši stočného více než 10 milionů. Středočeské vodárny jsme upozornili na to, že provozují naši kanalizační síť bez oprávnění, že nám nedávají žádné nájemné a budeme požadovat doplacení zpětně nájemného. No, co vám na to řekli, jak se tvářili? Zatím nám ještě na tuto otázku neodpověděli. Pátrání potom, kde skončily miliony z vybraného stočného, odhalilo ještě další problém. Středočeské vodárny působí na té části Nového Strašecí, kde kanalizační potrubí patří městu, v rozporu se zákonem. Na svou činnost nemají povinnou státní licenci. Provozovat něco bez uzavření smlouvy zákon neumožňuje. Krajský úřad, který vydává povolení k provozování, tak má zapovinnost ze zákona přímo takové povolení dát jenom osobám, které buď sami ty vodovody a kanalizace vlastní, anebo mají smlouvu s vlastníkem, který ho opravňuje ty vodovody a kanalizace provozovat. Krajský úřad vydal povolení pro provozování kanalizace společnosti Středočeské vodárny pouze na tu část kanalizace, která patří společnosti VKM. Co se týče té části kanalizace, která patří městu Nové Strašecí, tak na tu společnost Středočeské vodárny povolení nemá. Středočeské vodárny své podnikání bez platné licence nevysvětlují. V písemné odpovědi pouze tvrdí, že nikdy neprovozovali majetek města ve smyslu zákona o vodovodech a kanalizacích.
Já pořád vidím vlastně, já nevím, nedostatky v tom, že někdo na vašem majetku podniká, nedávám z toho ani korunu, je to bez provozovatelské smlouvy a výsledek je, když se potom něco opravdu na tom majetku stane, tady ten majetek máte, opravte si to a zase my to budeme provozovat dál, nedáme vám za to ani korunu, čili pro mě je tohleto nepřijatelné a dost nepochopitelné. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, proč s ní čas plyne jako voda? Proč ji nechávat náhodě? Není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.